ještě pozadu. Beka pozadu vlastně. Beka pozadu teda. Takže fronta vlastně. Kámo, kde to dáš tady? Dej to ještě přes Vášu. No kámo jo. Váša skrce trošku. Já si bojím, že jsem ty Machance asi. Tady budeš? Ale odraj se pořádně, kámo. Je ti to jasný. Takže špatný, takže spadneš na mě. On je úplně rozseká. Nevadí, pojď. Pojď trené už. Pojď Renis! Pojď! Fronta! Moje rica, hej! Anální odpanění. Jsi blázen. Tak ještě jednou ne? Tak co, René? Jsi spokojený? Já to chci vidět natočený.